Faust je starý příběh, který určitě znají, a protože je tak starý, já si myslím, že je takovou věc, že bude černobílý. Dětka, víte, že dřív nebyly barevné televize? Fakt, jako, dřív nebyly ani barevné filmy v kině, dřív byly černobílý a dokonce ani nemluvili, to ani nemluvilo, jenom tam seděl chlap a mláčil do klavíru a nahoře jenom se jíbali od rána. To teda už ani já Mám jednu věc. Já se teďka furt omlouvám. Já si muziku k tomu pouštím sám, jo. Z mobilu, takže je to jako... Teda ne, že byste to neslyšeli. Může se stát, že šáhnu ven, neznáte to, jo. Jak teďka u nás byl jeden kamarád, říká, já jsem chtěl ten telefon s těma tlačítkama, a oni mě dají ten matlac. Tak já mám taky ten matlac. Tam se právě snažil tématlá. Ten náš. Tak je, když mám šarkové šarci, mám kabáty, mám banku a... Tam je koš. Pojďte si, jak to mám pěkně vyšet. No, ten parádek. Jsteš tam blíž? No, já jsem blíž. Takže... Já se jmenuji Bauer, to se Roman Bauer, ale to je moje žena Lípa Bauerová, ta už se mnou dneska hrála, to jste viděli. Já vám teda zkusím zahrát toho Fausta, kdyby vás to dětka nebavilo, tak se nedá nic dělat. Tak je to taky nebaví. Já toho Fausta hraju asi tak dvakrát do roka. Naposledy jsem ho hrál, když jsem hrál naposledy Fausta. Bodňany! No jo, ale on. Tak, já nevím. Ne, letos. Jo. Ne, oni jsou hodně, nech se to hrát naposled. Takže to už je no. Někde jsi ho hrál, už nevím kde. Ale vzpomenu si. Doktor. A to nejen doktor medicíny, ne doktor práv, ale doktor všelikého písma. Pravdou je sice, že můj otec byl nádeníkem, já jsem však pro své vystudování od něho žádné pomoci neměl. Posud nejsem ale sám sebou spokojen, stejně tak, jako není spokojen se sebou sedlák, který by jistě rád byl Zemanem. Zeman by chtěl být baronem, baron hrabětem, hrabě knížetem, kníže králem a král císařem. Ano. Poněvadž žádný člověk se nespokojí s tím, co je, i já, doktor Faust, nebudu spokojen, dokud ještě většího důstojenství nenabudu. Fauste, odeber se do školy teologie a budeš šťastný na světě. Co to? Mám jít do školy teologie, abych byl šťastným? Vždyť jsem teologii dávno vystudoval. A? A teď to je právě důležité. To se vám musím pomluvit. Já vím,
se budete smát, že jste si za to zaplatili, jo. Já vám již tak potom vrátím nějaký sumu. Ale ne, já jsem zapomněl u toho telefonu vypnout to, aby mě se někdo dovolal. Teďka mě volal z Bodňan, z prvního střediska ředitele. Tak já to předělám, aby to nezvonilo. Humorní vložky, to je moje paní, v tom se vyznám. V tom jsem fakt dobrý. Někdy to je víc humorných vložek, než toho představení, jo. To se musí zapnout nějaký režim letadlo, jo. Tak, a je to. Režim letadlo, ne, to tam je. Nechej teologie a dej se do školy elegramantiky. Budeš na všechna knížata a krále. O všech zlitých pokladech budeš vědět. Co to? Jaký to opět hlas z této levé strany? Ano, jsem přinucen zanechat pravé a uposlechnout levé. Ano, ano, tam je voní. Budu tedy kráčet po ní. Špárek. A koukám, nikdo doma? No co, počkám, až přijde, snad se s ním domluvím. Je, hele, co to tu máme? Čakante, vante, moce, koce, tomu, aby kozel rozuměl, to je po latinsku nebo co? A tady je něco český, no jo, kdo by chtěl ze starého koně mladého udělat jí? To je nápad. Starých koní je všude dost, tak je omladím a vydělám trošičku peněz, jo. A co pak tam máme ještě? Jak bába čarovala, věčmene kroupy dělala, je, a tady, no je toho v té knize příliš mnoho, to si nezapamatuju. Je, jak já to udělám, už vím, já si na tu knihu sednu a tak to do sebe vloudím. Budu potřebovat všechny ty nemocí z té knihy a tak žijeme ženu do hlavy. Tak, a teďka studuju. Jo. Ho. Co ty chlapíku? Kdo ti dal povolení, abys na knihy mého pána sedal? Studuju. Co to mluvíš? No, já sám nevím, co mluvím, když studuju. No tak já ti poroučím, aby šel dolů dřív, než můj pán přijde. Věř, že je to dobrá rada. Ale, co pak je tvůj pán větší hranáč než ty? Takhle se mluví o mém pánu. Kdo jsi, že se opovažuješ? Já jsem Kašpárek. A moje cena je tak malá, že takových jako já můžeš mít, pane, 12 do tuctu. Vidím a slyším, ale když o tom tak nemýšlím, tvá osoba se mi nezdá být hrubá. Nechtěl bys u nás sloužiti? To s radostí. A dostanu peníze a plát a livrej a šát? O to se rozumí, že dostaneš. No tak pojď se mnou, pojď. No tak tedy, dobrá, já budu v práci, já tady budu pracovat, jo. Ha! Knížka tato má mi povídá, že si mám vymalovat i kruh, z něhož mi možná bude všechny duchy povolat. Fakmere, milí! O, už běžím, pane, jsem k službám, co si přejete? Fakmere, můj nejmilejší, dojdi s poklonou ode mne k malíři a vyřiď mu, že ho žádám, aby byl tak dobrý a barvy a štětec mě půjčil. O, můj pane, víte, já sám dělím se trošičku malířskému umění. Barvy a štětec rád vám poskytnu sám. No výborně, Fakmere, to se mi právě hodí. Kruh kouzelný mi nakreslíš. Ostatek musím sám si dopracovat. No tak jdeme, nemeškejme. O pane, rád to pro vás udělám, opravdu rád. Tak tedy, už jsem u cíle svého snažení. Už jsem u cíle žádoucího. Malá díke, vos infernalis. Diabolito, hukadito, propuste mi jednoho ducha, o kterém má kniha vypisuje, že má čerstvosti mnoho. Zaklíná
se shoduje s tím, co máš napsáno ve své knize. Řekni, jak dlouho bys chtěl mě za mou duši sloužiti. O, Fauste, 20 let bych ti sloužil, nebo 10. Aha, 10, ano. O, 10 ne, 10, to je málo na můj věk, Mesistofle. Ale chceš-li na 36 let do mé služby vstoupit, za odměnu ti chci své tělo i duši dát. O, Fauste, ale ze své vůle já to udělat nesmím. Musím se nejdřív svého ředitele potkat, zdali mi to dovoleno bude. No tak odstup a zeptej se na vše dobře toho vašeho ředitele. O, ty jsi už zde. O, Fauste, dostal jsem povolení a smím ti celý ten čas sloužit, jen když budeš chtít zachovat ti podmínky stanovené. O, vy v pekle máte též podmínky? No dobrá, řekni mi tu první. Fauste, první podmínka jest, aby jsi po celou nohu dobu nechtů a vlasů nestříhal a se nemyl. To nemohu přijati, to by v krátké době strašně vypadal, byl bych špinavý. Mohu ti slíbit, že když se nebudeš čistit, krásnější budeš, Fauste, než prve. No dobrá, přijímám. A jaká je tedy druhá podmínka? Druhá podmínka je, že nesmíš chodit do kostela ani ve svých knihách se modlit. Je, výborně, to přijímám. Stejně do kostela již drahnou dobu pro zaneprázdněnost svoji nechodím. A třetí podmínka je, že nesmíš na kříž hleděti. Dvěma pánům stejně nikdo sloužit a podřizovat se nemůže. Dobrá, přijímám tedy. Takže nyní se mi krví svou podepíš se slovy hama fuje mena flie. Co to znamená? To znamená, že jsme ten závazek spolu uzavřeli, jež musím odevzdat řediteli. No dobrá, Mesistofle, tak opatři papír a péro a dřív než půl hodiny mine, budeš mít smlouvu ode mne. Celému peklu radost udělám, že jsem tak chytrého chlapíka obelstil. A v pánově poznámkách jsem nalezl zmínku o jakési zahrádce, ve které se ptáci bez lepu chytají. Jú, hele, no to bude asi ona. Vlezu tam a hnedka začnu ti ptáci chytat. Ale jak jen to bylo, jak jen se to zvíkalo. A už tím, a piluke. Tenhle ten pták, ten se mi nelíbí. Paduke! Tak, a teď zkusíme jiného. Piluke! Ne. Takové ptáky jsem jak těživ neviděl. Musím ho hnedka odehnat. Piluke! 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 Proč nás propastí voláš a pokoje nám nedáš, co? Já vás nevolám, já tady chytám ptáky. Pojď z toho kola ven. Pojďte vy sem za mnou. Ale do toho kola tam mi nesmíme. No a já zase nesmím ven. Je to jen pro tvé dobro, neboť kdybychom tě ven dostali, na tisíc kusů bychom tě roztrhali. No tak to teprve nepůjdu ven. A vůbec, půjduke. Ježumankote, já to zaklínadlo nějak klepu, jak jen to bylo. Už to mám! Už to mím! Padluke! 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 Já popleta, to jsem se zapotil. Já místo padluke přičel pořád spiluke. Ale koukej zmizet, kuš, padluke! Tak, to by bylo, ale to kolo, to si vezmu raději sebou. Odcházím. Víš, jsem zde, Fauste. No výborně. Výborně, tak sem dej péro a papír, ať mohu smlouvu naši podpisem svým stvrditi. Zde je péro, Fauste. Tak,
Já, Johannes doktor Faust, tvrzuji svým podpisem. Tady to máš. Zde máš tedy pojištění na mou duši. Ale to ti povídám, co budu poroučet ti. To musíš 36 let vždy v cestě učinit. O, nestarej se, Fauste. Co mi poručíš, to učiním bez váhání. Víš, četl jsem v novinách, že bude zasnoubení perské princezny. Rád bych byl na té slavnosti. O, Fauste, není nic jednoduššího. Mesi Stofle, volám tě. Zde jsem, Fauste, co žádáš? Copak nevíš, že perský král mě ze mě vyhostil? Že prý se snaží omámit smysly svými kouzly a že prý je to nebezpečné. Vrať se tam a uveď vše do pořádku. Fauste, co to po mně žádáš? Nejprve mám něco pro tebe zhotoviti a poté to zase zrušiti. Ty mne chceš tu zesužovati. Proto vrátím ti svoji smlouvu a již nechci o tobě slyšet. O, pekelná obludo, ty chceš mi smlouvu vrátit? Já tě tedy budu jináč sužovat. Písku mě budeš provazy soukat a vázat se odmítne. Tak tě ode dneška budu sloužit a začneme hned. Víš, jak si mě z perské říše nesl a já chtěl nad svatým Jeruzalémem kříž uctít a políbit ti. A ty si odmítl. Tak teď přines permeš, kětec a plátno, poněvadž mi ten kříž namaluješ vlastní rukou. Fauste, co to žádáš? Já nemohu svou rukou kříž malovat ti. Vem si ode mne smlouvu na zpátek, všechno ostatní ti také odpustím. Ne, pak si se, nebo se neznám. Dobrá, Fauste, zde máš tedy, co si žádal. Nežertuj se mnou, čerte, a maluj kříž, nebo... Fauste, posečkej. Tak, tu jest, co si žádal. Ne. Dobře, to je ten kříž, ale doposud není dohotoven. A co mu chybí, Fauste? Žádný člověk na světě mu nenajde rany. No a kde zůstal ten hořejší nápis, co tam má být? Nevyslovuj to, Fauste, přede mnou, neboť mne to od tebe na 300 kroků zahání. Dřív než to zkus vypustíš, musím tě na 1000 kusů roztrhat. O, jak to nebudu jmenovat. Vezmu tušku, vyrejsuju ti a ty to budeš muset domalovat. O, Fauste, kdybych to mohl malovat, to bych to mohl rovnou sám rejsovat. No ale kříž bez nápisu zůstat nemůže, proto sám si ho domaluji. O, Fauste, víckrát už neho sebe neuvidíš. Už neopustil. Však mám u sebe knížku, o které nevěděl. Tu si vezmu a k Bohu se pomodlím. Amor meus crucifixus, je láska má ukřižovaná. Ano. Ano, na tebe jsem můj poklade zapomněl. Dovol bych tě políbil. Fauste, což nemáš dost pokladů? Jen tě opustím. Tak si sobě stejskáš. Popatřím ti pokladu hojnost. Odstup ode mne, pekelníku, se svými poklady. Mám nyní svého stvořitele a doufám, že on mne přijme. Fauste, vidím, že jsi tak zarmoucen a proto jsem se o tebe postaral. Toto krásné stvoření si jistě zaslouží tvoji pozornost. Ho, já se mám věnovat ženskému stvoření a věčnost dát stranou? Fauste, do smrti litovat budeš, když tak neučiníš. Oh, krásné stvoření, pojď tedy se mnou, pojď, drahý poklade. Ať se blíže seznámíme. Nyní se celé peklo směje, jak jsem ho ošidil. On bude se ovšem zlobit, ale co je mi po jeho zlosti? Jakmile 12. odbije, bude můj. Obludo pekelná, tak hanebně si mě podvedl. Myslel jsem, že jsem s krásnou dámou a když jsem se na ní podíval po druhé, byl to ten nejškaredější ďábel. Než připrav se, Fauste, až 12. bude
víc. Mám si tělem i duší můj. Proto praví, když teprve 18 let mi slouží. Ho, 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 Fauste, to jsme si ovšem neujednali, že ti mám sloužit dnem i nocí. A poněvadž jsem tak činil, dělá 18 na 18, celkem 630. Tak a 12 hodinou si můj. Faknere, Faknere, no tak Faknere, kde vězíš? Ó, ajta, milý Faknere, nám nejdou strachy a dnešní noc naplňuje mne hrůzou. Ó, pane, to bych vaší milosti byl radou, abyste své komnaty a svůj celý dům obklopil spolehlivými strážci, by k vám ďábla toho nepustili. O, díky za dobrou radu. Nože, Faknere, hleď mi někoho takového opatřiti a najmou ti. Štědře se jim jakožto bohatý muž odměním. Oh, oh, oh. Hej, hej, moce koděro, moce koděro. Inu, hled, co pak je? Můj pán potřebuje strážce pro dnešní noc. Vyberte si ještě jednoho kamaráda. A nikoho do domu nepouštějte, budete bohatě odměněni. Hej, moce Váňo, pojďte pak na náves. Máme tam zaplat a za peníze hlídat toho doktora. Už jdu, mocháčku, už jdu. Tak, mocháčku, vy se postavte tam a já budu hlídat tady, aby nám neproklouzla ani myš, jasný? Rozumím, mocháčku, ale, co když opravdu přijde? No tak, mocháčku, když přijde, tak ho přece básněte, ne? Mocháčku, ale tady za mnou něco vrčí, k mocháčku. No ale, jak jsem vám říkal, máte v ruce ten klacek, ne? A jo? Je, mocháčku, ale tady už to je, už to jde na mě a mlátí mě to mým vlastním klackem. Mocháčku, já tady nebudu, já utíkám. Mocháčku, počkejte. Přece mě tady nenecháte, co když to na mě přijde taky? Já jsem tady zůstal úplně sám. To mě za ty peníze nestojí. Mocháčku, počkejte, já jdu taky. Já jdu za váma. Kdyby vás ten čert sebral, tak byste už nám pak asi nedal nic.
Co? Nešlo by to? Majorstern! 12. hodina bude odbita! Mesistofle, nechej mě ještě jeden měsíc, abych se mohl se světem řádně rozloučit! Ani hodinu, Fauste! Ani hodinu! Už si náš! Thank you.